Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné. V letech 2002 až 2006 vládla ve Zlíně koalice ODS, sociálních demokratů a lidovců. A právě čelní politici z těchto stran otevřeli zahraničnímu koncernu Veolia dveře ke 100milionovým ziskům. Primátor Tomáš Úlehla z ODS a jeho náměstci Martin Janečka z ČSSD a Milan Soldán z KDU-ČSL. Přestože tehdy politici věděli, že převedením výdělečné části vodárenského podniku na zahraniční koncern odříznou obcím přístup k dotacím, Veolii do systému pomocí komplikovaného převodu akcí a hlasovacích práv pustili. Dodnes na tom nevidí nic špatného, nebo se vůbec nevyjadřují. Dodnes dotačím dostupem, já Veolii spolupracuji v mnoha jiných věcech. Je logické, když vstoupí někam privátní subjekt, který prostě podniká, takže generuje zisk, to taky odvádí svému majiteli, v tomto případě zahraniční. Samozřejmě kauza se dá udělat ze všeho, ale kdybych to bral z toho prioritního záměru, takže to nedalo udělat lépe. Já jsem to zastupitelstvu nepředkládal, nevypracovával. Já nemám k tomu co říct po 15 letech. Milan Soldán, podle veřejně dostupných záznamů tehdy nejaktivnější propagátor vstupu Veolie, nejprve souhlasil s telefonickým rozhovorem, ale pak přestal telefon zvedat a neodpovídal ani na vzkazy. Předseda představenstva VAKu Zlín Svatopluk Březík, kterého zlínská radnice, co by hlavní akcionář, dosadila do křesla v loňském roce, rozhovor k tomuto tématu opakovaně odmítl. Já jsem všude na internetu. Já už jsem tam dal tolik fotek a tolik videí, že já už prostě další zveřejňování prostě nepotřebuju, nezlobte se. O rozhovor jsme žádali i generálního ředitele Moravské vodárenské Martina Bernarda, který je současně členem vedení Veolie. Jeho mluvčí zaslala pouze písemné vyjádření. Nepovažujeme za účelné a jakkoliv přínosné vyjadřovat se v rámci pořadu, v němž je předem jasné nejen jeho zaměření, ale i celková prezentace situace. Se jménem Milana Soldána je proto spojeno podezření ze střetu zájmů. Jako někdejší radní měl hájit především zájmy obyvatel města, ale jako člen představenstva vodáren a kanalizací podporoval naopak pro Zlín nevýhodnou smlouvu. Jeho vyjádření se nám nepodařilo získat. Po několika omluvách přestal brát telefony i odpovídat na zprávy. Jak mnoha slovy neříci nic, ale předvedl reportérům České televize už před 4 roky. My jako město Zlín se zachovalo, si myslím, podle toho, jak hlasovalo zastupitelstvo, jako v rámci toho, jaké mělo ovládací nebo hlasovací podíly v té společnosti, tak se zachovalo tak, jak mu umožňoval zákon a stanovy té společnosti. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.